Hezké odpoledne. Moc děkuji Katce Braunerové za pozvání. Jak už bylo zmíněno, mé jméno je Blanka Nováčková a jsem zde za Asociaci dodavatelů montovaných domů. Já bych vám na začátek v krátkosti jenom představila, ano, děkuji, Asociaci dodavatelů montovaných domů. Jsme vlastně nezisková organizace, která sdružuje firmy, které vyrábí dřevostavby, a vlastně naším takovým jakoby cílem je, nebo o co se snažíme, aby ty dřevostavby byly stavěny kvalitně, proto vlastně všichni naši členové se zavázali k dodržování a respektování dokumentu národní kvality, což je vlastně certifikace, kterou pro nás, nebo které vlastně, kterou dělá Výzkumný a vývojový ústav dřevařský dvakrát ročně u našich členů. Vlastně naším takovým jako cílem je vlastně, aby se dřevo dostalo více do staveb. Snažíme se i hodně vzdělávat, pořádáme různé semináře a školení. Jenom v rychlosti, asociace byla založena v roce 2000 a takové pro nás jako důležité milníky v té době, tak v roce 2013 jsme se stali členy Evropského svazu dřevostaveb. Od roku 2014 funguje Den otevřených dřevostaveb, který v letošním roce bude 11. ročník, na který vás samozřejmě tímto zvu. Je to velmi oblíbená akce u koncových zákazníků. Jak tady zmínil Jirka Skřipský, není nic lepšího, než vzít vlastně ty koncové, ty klienty, ty zájemce, kteří by chtěli bydlet v té dřevostavbě, tak přímo do té dřevostavby, protože je to prostě to nejlepší, co můžou vidět, a ten pocit je k nezaplacení. Od roku 2015 máme ombudsmana pro dřevostavby, když se náhodou stane, že je nějaký spor v rámci té výstavby, takže vlastně tady tenhle ten ombudsman řeší vlastně ten problém, který tam nastal. Vzděláváme se i uvnitř ADMD. Od roku 2019 pořádáme kulatý stůl techniků a je to vlastně taková jakoby interní vzdělávací akce našich členů, kdy oni debatují nad různými problémy, které vznikají v rámci té realizace, té výstavby, zaměřují se na detaily a vlastně diskutují o tom a hledají ta vhodná řešení, jak to vlastně posouvat tenhle ten obor dál. Od roku 2021 máme semináře Woodcamp, které jsou věnované hlavně odborníkům, a od roku 2022 pořádáme dvoudenní konferenci Woodcamp Live. Co je asi takový jako nejzajímavější, a je to věc v posledních dvou let, tak od roku 2013 jsme se zaměřili i na vzdělávání starostů a zástupců měst a obcí. Od roku 2013 kolega Libor Hrubý, který tady tohleto má v kompetenci, už navštívil a vlastně poskytl poradenství více než 200 starostům, kteří vlastně řeší nebo přemýšlí o tom, že by ve svém městě, ve své obci realizovali veřejnou stavbu ze dřeva. Dále pořádáme ty konference pro starosty. V loňském roce jich bylo 6, v letošním roce byly 3 a 3 nás ještě čekají. Jak jsem zmínila, sdružujeme firmy, co vyrábí dřevostavby, v současné době jich 24 a partnerů máme 74. A jenom taková, už to tady zaznělo, co se týče proč vlastně to dřevo. Je to jediná obnovitelná surovina, je to nejstarší stavební materiál a je vlastně uhlíkově neutrální. Bylo tady zmíněno, že vlastně ta uhlíková stopa se bude řešit a vlastně a hlavně ta mladá generace ji řeší, takže myslím si, že to dřevo je v tomhletom ohledu prostě ideálně používat do těch staveb.
V podstatě, co se týče udržitelného stavebnictví, tak vlastně takový strom, který nám vyroste v lese, my ho potom využijeme do stavby. A potom, co ta stavba vlastně skončí tu svoji životnost, tak to dřevo můžeme zrecyklovat nebo ho opět využijeme na třeba na využití jako na energii. A já se tady dostávám k tomu, co jsem zmiňovala, že teda se teď v posledních dvou letech zaměřujeme na ty veřejné stavby ze dřeva a v podstatě jakoby na to vzdělávání těch starostů, měst a obcí. A v čem vidíme takový jako největší problém, co se nejčastěji stává, tak to jsou vlastně jakoby ty veřejné zakázky. Je to o tom, že oni vlastně neví, jak jakoby uchopit to, aby do té veřejné zakázky, jak správně tu veřejnou zakázku postavit tak, aby vlastně dali šanci i firmě, která by tu školku nebo domov důchodců mohla postavit ze dřeva. Takže my se snažíme tady starosty dávat jim možnosti takové, že třeba někdo z ADMD se účastní jednání, třeba když je zastupitelstvo, aby tam argumentoval, proč je vlastně výhoda té veřejné stavby ze dřeva. Můžeme dělat i nějaké semináře pro obyvatele, aby se nebáli třeba své děti poslat do školky, která je postavená ze dřeva. A vlastně neustále dokola zmiňujeme výhody dřevostaveb, protože toho není nikdy dost. Co asi je taková jako nejzajímavější věc, na kterou nejvíce ty zástupci těch měst a obcí slyší, tak je rychlost výstavby. Protože, co si budeme povídat, tak co se týče jako dřevostaveb, tak opravdu ta rychlost výstavby oproti jiným systémům je neuvěřitelná. Důležité také pro vlastně jakoby ty města a obce je dodržování rozpočtu. Tím, že vlastně dřevostavby mají jako nižší tu stěnovou konstrukci, tak vlastně díky tomu vznikne i větší jako prostor, který potom můžou využívat. Takže snažíme se neustále pořád vysvětlovat, že opravdu dřevostavby jsou jako v tomhletom ohledu skvělé řešení pro vlastně ty veřejné stavby v těch městech a obcích. Na závěr mi dovolte pár takových pozvání. Je to teda už za 3 dny, což asi se ne všem podaří, ale 12.9. máme 4. v pořadí konferenci pro starosty dřevostavby ve veřejném sektoru v Neratovicích. 4.10. jsme se rozhodli, že uspořádáme první ročník dne otevřených veřejných staveb, kde budou mít vlastně návštěvníci možnost se podívat do školek, bytových domů. A hned na to další den, 5.10., je to sobota, jak jsem již zmiňovala, bude 11. ročník dne otevřených dřevostaveb. V současné době máme přihlášeno 54 domů v různé fázi rozestavěnosti, takže ten návštěvník vlastně jako může vidět ten dům v různé fázi té rozestavěnosti, což je pro mnoho těch klientů vlastně jakoby zajímavé, že to vidí od začátku až vlastně po ten konec. 5. až 17. října pořádáme exkurzi do Německa. Vlastně je to už druhá exkurze, na jaře byla do Berlína. Tentokrát se jede do Mnichova, je to 3 dny a je to pro zástupce měst a obcí. Je tam zajištěná doprava, takže máme tam ještě pár posledních míst, tak pokud byste měli zájem, tak jste srdečně zváni. Více informací bude na webu ADMD. A na závěr pozvání na 3. ročník konference Woodcamp Live. Tato dvoudenní konference se bude konat 7. a 8. listopadu v Brně v Orea hotelu a budeme moc rádi, když za námi dorazíte. Je věnovaná
odborníkům, architektům, projektantům, budeme mít i zahraniční hosty, takže budu se těšit na setkání. A moc děkuju ještě jednou za pozvání a těším se tady na prohlídku. Díky moc. Děkuji.